Existují investice, které přinášejí výnos. A pak jsou projekty, které vedle výnosu přinášejí i vztah k místu, užitek a životní styl. Ne každá investice vám dovolí zároveň vlastnit, užívat a vydělávat. A právě o tom je Rentia, rezidence Vinotéka tady v Pavlově. Na tomto exkluzivním místě vznikne butikový apartmánový dům se 4 jednotkami, wellness zázemím, vinotékou, zahradou a výhledem na Nové Mlýny. Projekt stojí na konkrétním pozemku s pravomocným stavebním povolením už od začátku investice. To je zásadní rozdíl oproti projektům, kde investor nejdřív čeká, jestli se vůbec podaří dotáhnout základní povolovací fázi. Tady už je klíčový první krok splněný. Navíc prostředky nejsou uvolňovány najednou, ale kontrolovaně a postupně podle skutečné prostavěnosti. Pavlov je jedno z nejzajímavějších míst na celé Moravě. Máte tu víno, přírodu a zároveň lokalitu, kde je nová výstavba velmi omezena. Rezidence je navržena jako komorní butikový apartmánový dům, kam hosté nepřijíždějí jen přespat, ale skutečně si odpočinout. Bytová část vytvoří pohodlné zázemí pro pobyt, zatímco nebytová část doplní rezidenci OSPA se saunou, odpočívárnou, samoobslužnou vinotékou a provozním servisem. Výnos stojí na kombinaci více složek. Přibližně 5% ročně z krátkodobého pronájmu, které investor uvidí na účtu každý rok jako dividendu, dále pak přibližně 7% ročně z finálního prodeje na konci investování. Tyto výnosy přicházejí v čase. Zásadní část zhodnocení ale vzniká už okamžikem vstupu do projektu. Akcionáři se totiž stávají součástí projektu už v jeho realizační fázi, tedy ve chvíli, kdy se hodnota teprve vytváří. Díky tomu se podílejí také na hlavní části developerského zisku, která představuje jednorázově až 18,57%. Po dokončení přechází objekt do správy Rentia Places, která zajišťuje provoz a dlouhodobou výkonnost. Díky tomu budou investorům od 2. roku chodit avizované dividendy. Jako spolumajitel můžete také do vinotéky jezdit na vlastní dovolenou se slevou až 60% z ceníku nebo úplně zdarma. Na konci investičního horizontu přichází plánovaný exit. Rezidence bude prodána buď jako celek, nebo po jednotlivých apartmánech. Z prodeje se investorům vrací jejich vložené prostředky a zároveň se realizuje část zhodnocení. Celkově cílíme na zhodnocení přes 15%, které vychází z kombinace více složek výnosu. Za mě je nejdůležitější, že investor ví, do čeho vstupuje. Pokud vám to dává smysl, rádi vám vinotéku představíme podrobněji.